Ahoj, je tady dohrávka 28. kola. Jsem na Dukle, která se to dneska rozdá se slaví a jde opravdu o hodně. Tou frází o hodně jsem myslela pozici Slavie, protože stále žhaví naděje na titul a zároveň může přijít o ligu mistrů, protože jí na záda dýchají Olomouc s Jabloncem. No jo, my Šárky ho válíme. Je to 1-0 pro Slávii a mě osobně to nevadí, ne že bych teda Duklu neměla ráda, ale podle mě zkrátka Slávia patří do ligy mistrů. Adame, jak jsi za mě spokojený s výsledkem? Za mě super, bereme 1-0. Chtěl by to přijít nějaký gól, ale poprvé ne, to je skvělý. Myslím si, že ještě uděláme titul. Kolik týmů je vedle za? 16. Slávie, Sparta, Plzeň, Liberec, Jablonec, Karviná, Olomouc, Zlín, Dukla, Bohemka, Páni Kostrava, Brno, kolik bych mám? 12. Okay, ještě 4. No, a už jsem se sekl. Předpokládám, že zatím s vývojem zápasu nejste spokojeni. No určitě nejsme. My jako věříme, že Dukla ještě to otočí. A že jako ten titul přehrál Plzni, když už, no, že Slávii to teda fakt nepřijde. No tak, jsi to dá dělat, no, tak úplně se šívaní štůl. Víte, kolik týmů je v lize? V lize? 16 týmů. Tak mi je co nejrychleji vyjmenujte. Plzeň, Slávie, Sparta, Dukla, Bohemka, Olomouc, Brno, Zlín, Ostrava, Karviná, Liberec, Jablonec, Jablonec, Mladá Boleslav, Jihlava, Jihlava. Ještě dva. Ještě dva. Jihlava, no. Ještě je tam sakra. Brno jsme říkali. Brno se říkal Brno jsem říkal já. Brno jsem říkal já. Teplice jsem říkal. Jasně tak. Tak je to všechno. Je to všechno? Yes. Nechám vyhrajet, jo, to potačí. Je to jediný tým, který jsme porazili v té novodobé historii, takže čekám. Bohužel, no, budem příště to zkoušet znova, doufejme, že se nám to podaří. My o titul nehrajeme, takže my chceme odevzdat svůj nejlepší výkon, aby jsme se co nejvíc posouvali v tabulce nahoru a jestli Slávie nebo Plzeň získá titul, z mýho pohledu to je jedno. Že ty pro vás bude jim ve středu finále Evropské ligy, kdyby vyhrálo Atletico, tak z druhého místa máte jistotu minimálně Evropské ligy. Budeš fandit na středu Atletikovi? Jo, tak asi myslím, že budeme koukat všechno společně, že budeme určitě tady vyhrát, doufám, že to tam tady nemá dobře. Lukáši, vidím, že jsi dneska chtěl podpořit své kluky na zápas. Jak tě bavil fotbal z pohledu diváka? Bavil mě dost, protože se Trimbone se na to hezky dívá, ale bohužel ten výsledek není pro nás příznivý. Nicméně si myslím, že kluci makali a škoda, že to pro nás neznamená minimálně. Kolik týmů je Hedlize? 16. Tak my vyjmenuj co nejrychleji. Jablonec, Duplice, Dukla, Sparta, Slavie, Zlín. Plzeň? Bohemka? No. Bohemka. Máš štěstí, jsem jich nezapomněl. Liberec, Olomouc, Slovácko, Baník. Čau. Já budu tě dál trápit. Ještě tady vidím tiskovou mluvčí, vlastně, že tě trošku napovídala. Trošičku. Tak my jsme určitě rádi za 3 body vlastně venku, který teď potřebujeme, protože vzhledem k tabulce je to tam nabitý. Takže určitě jsme rádi, byla to vydřená výhra, nevím, ten fotbal asi nebyl moc koukatelný, zvlášť druhou půli, ale jsme rádi, že jsme udrželi ten výsledek 1-0 skoro celý zápas a pak ještě, že se přidal gol před koncem, bylo takový vysvobození, takže určitě jsme rádi, že vzhledem k druhým místu. Ty jsi od zranění odehrál už 4 zápasy, když počítám i Molka, navíc roli kapitána a podlájí se tam slušný výkony.
souhlasíš s mým rozborem? Tak snažím se tam vlastně nechat co nejvíc vlastně na tom hřišti, aby jsme získali ty 3 body, nebo vyhráli ten World Cup, že jo. Takže jsem kapitán, za to jsem strašně rád, ale tady je vidět, kdo je prostě v kabině, kdo je pořád kapitán, to je Škodák, že jo. I slovo mají ty starší hráči, ale já jsem rád, že se šel takovou cestou, že se udělal, ne sám, já sám jsem udělal kapitán, ale trenéři, že udělali kapitánně, jako jsem tam jakoby služebně nejstarší, když si to vezmu pro mě Škodáka právě, takže se to týmu snažím vracet tomu. Kolik týmu je vedle za? 16. Tak my víme, co nejrychleji. Oh, tyjo, Plzeň, Slavia, Liberec, ne, to nezvládnu teďka z hlavy, tak teď se po zápase. Plzeň, Slavia. Plzeň, Slavia, Liberec, Sparta, Teplice, Karvina, když jsem mi zapomněl, kolik mám? 6. 7 nemáš. No jo, ale já jsem si jako myslela, že... Dukla teda, že jo, Dukla, Jablonec. Deset, pojď. Počkej, já přemýšlím, nevím, koho jsem říct. Tak Morava, to jistí. Právě Ostrava, že jo, nevím, koho jsem říct. Ostrava, Brno, Jablonec jsem říkal. Olomouc? Říkal jsem. Tak Olomouc samozřejmě. Nevím, tam ještě hraje. Nespomenu si fakt. No vidíte to, fanoušci znají Hedliku líp než samotní hráči. A jak jste na tom vy? Napište mi to dolů do komentářů. We'll be right back.